Investice a opravy školských zařízení jsou každoročním prázdninovým tématem a nejinak je tomu i letos. Přesto byl letošní rok atypický, především s ohledem na uzavření škol kvůli koronavirové nákaze. V Chebu byly aktuálně dokončeny dvě investiční akce v mateřských školách. Na Zlatém vrchu vlastně došlo k tomu, že jsme opravili nebo obnovili a dostali do současných požadavků hygienických standardů sociální zařízení a výdejny stravy. Celá ta akce byla zhruba za milion, jednalo se v podstatě o dílčí úpravy na, v několika těch třídách. Další vlastně takovou akcí, která se teď přes prázdniny realizovala, byly vlastně úpravy nebo opravy a rekonstrukce vlastně rozvodů a topných těles a vytápění ve dvou pavilonech materské školce 26. dubna. Zde vyšly investice města na 1,1 milionu korun. Celkový objem investic a oprav v chybských školských zařízeních zdřizovaných městem byl v letošním roce běžný, ale se specifickým průběhem. No tak byl jiný asi v tom, že co se týkalo základních škol a částečně materských škol, tak vlastně tím, že byly ty školy zavřené nebo aspoň některé části těch škol zavřené, tak vlastně se daly některé ty akce realizovat dřív a nemuselo se čekat až na prázdniny. A ředitele tím pádem měli větší možnost a prostor pro realizaci nejenom těch investic, které přímo koordinuje město, ale i těch třeba zejména oprav, které si realizují sami ty školy.